toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Dobrý večer, dnes začneme loutkovým divadlem. Ahoj Klotildo, jak se máš? Já se mám báječně, protože začínají další úplně debilní zprávy! Poté, co poslanec Foldyna potvrdil, že na knížky nikdy moc nebyl a nechal sněmovnu odvolat zvýšení mest ve školství, se za učitele staví už i žáci. Situace okolo platů se prý stává neudržitelnou. V jídelnách si kantoři chodí přidat a najdou se údajně i takoví, kteří začínají hodinu otázkou, jestli nemá někdo pětku. Na dálnici D1 hořel kamion a zablokoval dopravu ve směru na Brno. Žádná kolona ale nevznikla. V Praze byli zadrženi dva údajní teroristé podezřelí ze spáchání dvou útoků na vlaky v Německu. V Čechách prý žádnou teroristickou akci nechystali, jelikož usoudili, že si to tady zvládneme rozložit a zničit sami. Dáda Patrasová stárne a na sociálních sítích čelí kritikám, že začíná vypadat jako zcvrklá a vysušená švestka. Známá zpěvačka se ale brání. Prý pouze chystá remake svého veleúspěšného hitu s názvem Chytila jsem na pasece křížalu. Papež František se setkal s věřícími a ti se k němu v dlouhém zástupu skláněli a chtěli políbit jeho pečetní prsten, tak jak je v církvi zvykem. Papež však před každým věřícím rázně ucuknul rukou a poslal jej dál. Papež ale podle nejnovějších informací ve skutečnosti chtěl poukázat na to, že mnohem populárnější dnešní církevní tradicí je líbání trochu jiného údu. O, to je škoda, že už dneska ty UDZ-ka končí, viď? Ale naštěstí se vidíme zase zítra, tak se koukejte. Pa, pa, la, la.